Co s nevhodným dárkem? Máme po svátcích, ale vlastně tohle video se hodí i pro různé jiné příležitosti, kdy dostaneme nějaký dárek, který nám úplně nesedne. Vlastně je vůbec otázka, co to je nevhodný dárek, ale mám teď na mysli prostě to, co si nejsme jisti, že budeme používat, nebo je to úplně mimo náš vkus a už dobře víme, že to používat nechceme, nebudeme, už tu věc třeba máme podobnou, nebo je to jiná velikost, nesedí nám materiál, všechno tohle. Dneska s váma chci probrat, jaký možnosti máte a inspirovalo mě k tomu taková anketa, kterou jsem spatřila na Novinkách, kde skoro třetina lidí uvedla, že když dostane takovýhle nějaký dárek, tak ho prostě založí. A to mě přišlo dost s otazníkem a proto chci natočit tohle, točím tohle video. Ale taky v té anketě bylo, že víc než polovina lidí ten dárek daruje někomu dalšímu. Takže jaký máme možnosti toho, co s tím nevhodným dárkem můžeme udělat? Ještě na začátku určitě nemá teď už moc cenu, když se na ten dárek díváme, zase vyčítat, proč nám to ten člověk vůbec dával. Vždyť jsme mu vysvětlovali, že nic nechceme, nebo že chceme tohle. Už se stalo, tak to přijmeme. Dárek jsme asi přijali a teď je na nás, co s ním uděláme. První možnost pro ty odvážný, smělý, tak to je vrátit to. Požádat toho dárce o třeba účtenku, někdy se to dá v obchodě vyměnit, pokud třeba je to záležitost, že byste si vybrali něco jiného nebo potřebujete jinou velikost a jste schopni tomu věnovat ten čas a tu energii a jste schopni to komunikovat s tím dárcem, není vám to trapné. Tak v tomhle případě tohle je určitě skvělá možnost, protože získáte něco, co pro vás bude vhodný. Ne ve všech případech to ale jde. Takže další možnost, dát tomu šanci. Někdy vlastně úplně nevíme, jestli to je vhodný nebo nevhodný. Ale pozor, tomu dát dárku šanci, je tam ten otazník toho, že si to vlastně, jak bylo řečeno v anketě, založíme a zapomeneme na to. Protože, jak říká přísloví, sejde z očí, sejde z mysli. To je pravda, podle mě, ale zároveň sejde z očí, sejde z mysli neznamená, že to sejde pryč z našeho podvědomí a že nám to doma nebude zabírat prostor. A hlavně podvědomně budeme vědět, že tam tyhle věci máme, že nám tam zabírají místo a že jsme vlastně odložili rozhodnutí, co s nimi uděláme. A představte si, že máte domácnost plnou desítek takovýchhle věcí, u kterých jste pořád odkládáte a odkládáte to rozhodnutí, co s nimi uděláte. Ta tíha toho, že tam těch předmětů takhle máte víc, je potom velká. A potom se nám do toho fakt nechce. Nechce se nám to rozhodovat. Takže je lepší, pokud to zvládnete, vůbec jí nenechat tu věc doma zabydlet a poslat jí dál, pokud už teď víte, že to rozhodnutí je ne, nevyužiju, nebudu potřebovat. Nicméně, ve variantě, že tomu dáte šanci, tak doporučuji opravdu tomu udělat nějaký pomocný kroky. To znamená, je to drogerie, vybalím si z toho dárkového balení, otevřu ty krabičky papírové, připravím si to do koupelny, abych to opravdu mohla začít používat. Je to jídlo, dám si to do špajsky, jsou to čaje, připravím si to tam, kam je potřeba. Aby to vlastně bylo už pro mě co nejsnažší, to opravdu potom potřebovat a používat. To znamená minimálně vybalím to, odstřihnu
třeba cedulku, co to má, a dám si to do šatníku tak, abych to mohla hned používat a nebyla tam už žádná další bariéra. Byť malinká, ale podvědomě může být velká. No, takže to máme tu variantu, že tomu dáme šanci. A teď ta varianta, kterou asi, kterou já doporučuji a kterou podle i té ankety se zdá, že už není takový tabu, jako to možná bylo dřív, pošleme ten dárek dál. Je skvělý to udělat, dokud ta věc je ještě nová, nepoužívaná, ne prostě ten zub času ji ještě nesmetl. Je tady spousta možností, jak pro třeba kosmetiku do azylových domů, tu neotevřenou a nepoužívanou a neprošlou, tak potravinové banky na různý trvanlivý potraviny z různých těch dárkových košů a podobně. A co se týče knížek, elektroniky, hraček, samozřejmě pokud to ještě máte v originálním balení anebo je to nový, tak se vám to vždycky bude dávat dál s nás, než když to potom bude používaný. Možná to zakládáte proto, protože se vám nechce tu proceduru toho posílání dál absolvovat. Ale možná to není tak, se to zdá, že to bude složitý, ale když to nabídnete někde v blízkém okolí kolegům v práci a tak, tak to možná půjde snadno. Tak či tak nemusíte zase dělat velký, nějaký extrémní kroky. Zkuste třeba jenom na základě tohle videa jednu věc, jeden nevhodný dárek za ten z poslední doby. Udělat to rozhodnutí už teď a neodkládat ho někdy na neurčito. Chtěla jsem podotknout ještě dvě věci, jak u dětí. Tam samozřejmě tahle situace taky nastává, že nám jako rodičům přijde, že spoustu těch věcí, hraček, které dostávají, už jsou prostě nevhodný. Tak zase, pokud už vím, že opravdu je to jasný ne, to dítě už třeba má jinou velikost, je mu to malý, menší už, jako už nebude, nebo vývojově zájmy už je jinde, už prostě je to pase, ta hračka, tak to fakt nemá cenu z mýho pohledu schovávat. Pokud ale si nejste jisti a je to z vašeho pohledu nějaká věc, co tak jako si říkáte, no tak to teda nevím, můžete tomu dát šanci. Pozorujte u těch dětí, oni si uvidíte, s čím si v nejbližších týdnech, měsících budou hrát a podle toho se zařiďte. Můžete ty hračky, a je to skvělý, rotovat, zvlášť u těch menších dětí. To znamená, že nebudou mít k dispozici všechny najednou, všechny nový autíčka, ale teď budou mít k dispozici těhle pět nových a ty ostatní schováte a pak je zase obměníte. Uvidíte. Ono někdy, a nám se to taky stalo, že máme pocit, že je to věc, která fakt děti nezaujme, ale stane se opak. Takže pozorovat a podle toho zareagovat a vytřídit třeba něco jiného, co už se díky tomu stalo méně žádoucí nebo míň oblíbený, je úplně v pohodě podle mě. Taky pozor na takový to, že máme už tolik skládaček, máme už tolik autíček a zase máme další variantu, ty duplicity. Můžeme snáz redukovat, protože to není jiná hračka, ale je to vlastně ta samá kategorie, jenom v jiném provedení. U skládaček, puzzle či pucle, to je úplně evidentní, že prostě chvilku máme tyhle a pak zase máme jiný a ty můžeme krásně rotovat nebo i posílat dál. A taky se může stát situace, že vás toho úplně vysvobodí to, že ta nová hračka, ten nový dárek se poměrně rychle rozbije, takže to vyřeší vlastně ten život za vás a vy to budete moct dát pryč, protože
není nic horšího, než když dítě se je frustrující a rozčiluje se s nějakou hračkou, kterou třeba ten výrobce úplně dobře nepromyslel a na té nejnemáhanější části je to třeba zrovna nějaký křehký nebo prostě tenký a určitě to znáte. A zrovna tam, jako na potvoru, se to rozbije, zlomí a rozpadne a bez toho to jako nemá efekt. Možná si říkáte u tohohle videa, že to je sice hezký, ale jak vlastně se máte popasovat s tím pocitem, že se cítíte vlastně vinni, že byste měli mít radost, vděk za ten dárek a nechce se vám ho dávat pryč kvůli tomu, že se bojíte, že byste zranili toho dárce, že by se to dozvěděl, že by se mu to nelíbilo, že by prostě z toho byl smutný, naštvaný, rozloben, cokoliv. To se může stát, ale možná si se zamyslete taky nad tím, jestli taky vaše pocity berete v potaz. Jestli to není jenom o tom, že se zabýváte tím, jak se cítí ostatní kvůli něčemu, co vám dali a jak vy s tím naložíte, ale jak se cítíte vy? Jak se cítíte, když máte doma, vlastně přijímáte věci, které tam ani nechcete mít a necháváte si je tam jenom z toho důvodu, že vlastně nechcete říct ne nebo nechcete jít do toho konfliktu? Tohle už je hlubší vrstva, má to samozřejmě svoje fáze, ale myslím, že bychom měli být si víc vědomi těch našich vlastních pocitů z toho, co vlastně v tom prostředí toho domova, který nás má podporovat, co tam chceme mít, protože tam to tvoříme jenom my, nikdo jiný. Ano, máme kolem sebe okolí, máme určitě nějaký vztahy s lidmi, ale ty naše pocity, ty naše potřeby jsou taky důležitý. Tak, to je asi všechno, co jsem chtěla říct v tomhle videu o nevhodných dárcích. Věřím, že vám to pomohlo. Určitě bych doporučovala, ať už máte jakoukoliv variantu, buďte si vědomi toho, že když si ten nevhodný dárek doma necháte, tak odkládáte to rozhodnutí, co s ním budete dělat na později. A to může být ještě mnohem složitější to potom rozhodovat. Tak se mějte hezky a já se budu zase těšit u nějakého dalšího videa tady na kanále.